Na koho se skutečně spoléháte pro spolehlivé spoje potrubí a opravy? Vítejte u Gebo. Od roku 1936 jsme řešitelé problémů v oboru. Naše řešení šetří pracovní čas a poskytují spolehlivou kvalitu. Díky široké škále produktů od našich originálních svěrných spojek z temperované litiny až po řešení pro speciální aplikace jsme vždy na blízku našim zákazníkům, k dispozici a přístupní. V souladu s naším motem lepší, jednodušší, rychlejší. Týmová práce je srdcem našich poboček v Evropě, nejen v oblasti vývoje produktů, kde naši konstruktéři pracují s nejmodernějšími CAD systémy. Při výrobě naši zaměstnanci pečlivě montují a kontrolují každý detail. Naše výrobní procesy zahrnují vše od manuální montáže přes strojní zpracování až po automatizované procesy pomocí robotů. Naše produkty se používají po celém světě. Ať už pro malé opravy nebo velké projekty, řemeslníci důvěřují našim řešením. Kdo si vybere Gebo, získá osvědčená a rozmanitá řešení pro řadu použití. Naše svědomitá kontrola kvality se stará o to, aby každý výrobek splňoval nejvyšší standardy. Díky našim mnoha logistickým centrům v Evropě jsou rychlé dodávky zaručeny. U Gebo nehovoříte s anonymním call centrem, ale přímo s odpovědnými osobami, které se snaží porozumět vašim problémům a snaží se je spolu s vámi vyřešit. Ve vašem místním jazyce, osobně a přímo. Prozkoumejte náš katalog a spojte se se svým dodavatelem. Objevte, proč Gebo řeší více než jen jeden problém.